Ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu této série, kdy hrajeme různé hry, abyste viděli, co vás čeká a co vás nemine. Dneska budeme hrát hru Watch Dogs, jedničku. Proč jsem to vybral? Protože už jsme tady měli Watch Dogs 2, ale pokud se nepletu, já se pak radši ještě kouknu, tak první video z této série bylo Watch Dogs 2. Tak jsem si na to tak vzpomněl a tak jsem si říkal, tak mohl bych udělat jiničku. A právě vyšla jinička, dvojka, to jsem hrál ty dva díly, a pak ještě trojka, to jsem teda nehrál, a to si musím ještě zahrát, to času dost, že jo. Takže teď budeme, ta hra je v češtině, takže nemusíte nic stahovat. Ty hry na sebe samozřejmě nějak nenavazují. Jenom tak lehce jako se opírají o to, co bylo v předešlém díle. A mezi dvojkou a trojkou možná jako něco jako je nějaká podobnost, ale jako co se týče postav a takhle, ne, tak to není. Tak dáme novou hru. Tu hru jsem hrál a to už dlouho, ježmarja, to už dlouho. Tak dáme. Floating in a cloud of data. I just reach out, pluck it from the sky, and it's mine. It's ours. Stay focused. We got a nasty security system. How much we got? $100,000 in 30 seconds. God bless the richer things. We are the modern day magicians, siphoning bank accounts out of thin air. Something triggered that alarm. Let's find it. I'm almost there. I'm shutting down now. Don't you touch a thing. What the hell is that? We need to abort. We are not done. Help me. Damien, it's over. I'm disconnected. Contractors ran a search for the hackers in the Merlot job. They're assigned Aiden Pierce. Take him out. Hit the family if you need to. This guy's hacking to get done. Hit the family? Not a problem. Nope. I'll scare him good. You'll never hear from him again. Hmm.
into a name you couldn't get me talking. These guys, I heard stories, man, that like nothing you ever seen before. You gotta walk away from this, man. Some things you can't walk away. Please! From. Please! Who gave the order? I spoke to them on the phone and they told me where to find you. That's all I know, man! That's all I know! Give me a name. I don't know! A name! Kill me, man! Just fucking kill me! That's your memory now. Tady to je. Kličko. Takže tady můžete samozřejmě notebooky a odposlouchávání. Maurice's little band of brothers. Jordy, tell me your joke. No, no, I called them too. Look, we get a messy altercation at the end of the game. You and I slip away undetected. We'll appreciate the plan tomorrow. Great. Punctual cops. I'm gonna handle these guys. You grab Maurice, get him out of here. Maurice, what do I look like, a chauffeur? He's the shooter. I'm not through with him. Chicago police! If there's anybody in here, identify yourself. Musím se proplížit. Jak mi to kameru?
Tam se mám dostat. Hezky bude jít. Fábnička, jo. Inventář zbraní. Vyrobit vábničku. Gejškem, klasicky. Dobře, tak to hodím tam. A koječkem přilákáme. No. Šup, šup, šup. A jsme tam. No samozřejmě, já se chci zvednout. Aha. Dobře. Tak ještě jednou. Ježmará, to je tak. Jaha, tady máme ji. Tak.
nabůrejte se do stíky s tady, tak to je kvěčko. Hackneme. Jo. Kvěčko. A výpadek pro dva je nastavený. To je co? Jo. Můžete tady samozřejmě brát auta a takhle motorky a všelicos. Ale já si něco vemu, nějaké autíško. Jo, a v kým se můžete ukryt? Když vás hledají policajti třeba. Kaž. Jestli se to zruší. Tady můžete aj hacknout semafory. Ježmara. Takže všichni se nabouraj. Ale... Nebo můžete hacknout třeba... No jasný. Kanály a takhle.
Jo, jak po noci nejezdím. Ty vogo, to je hrozný. Jak ponocný, no dobře. Utekšu. Tady je policie, klasika samozřejmě. Ty mě teď sejmou bez tak. GTA styl. Tej prdele. Tady dolů. Tak, dostaňte se do svého ukrytu. Už jsem jim utekl. Je, to je daleko. Že M, mapu světa. No. M mapa světa. Je tady někde. Yeah. Tak. A kdyby tady bylo. Dobře. Tak půjdeme sem. Ale vezmeme nějaký auto jiný, je tohle nějaký. Ale nevím který. O, tohle třeba. Samozřejmě pro nás je policie, klasika. Dobře. No, tak, ožraj. No, já vím. Díváš se mi do oka? Ej, furt samý zatáčky, kurva, pak mě to sere.
so. T4. No, ale jsem tady, takže... Teď mi to ani nevadí. Tak, půjdeme sem. Tady můžete všechno hackat, fakt. Hacknout všechno. Tak, ještě se podíváme, co tady je. Právě tady jsou ty dovednosti. Tak kde? Ani nevím. No, každopádně, tady asi skončíme. Doufám, že jste si tohle video užili. Určitě si tu hru zahrajte. Stojí za to, ten první díl je starší hra a i ten druhý bych řekl, ale ten první je starší hra, takže bude stát, bude za hobíčku víceméně. Takže děkuji moc a mějte se pěkně a u dalšího videa ahoj. Čau.